hodin. 60-70% je vlastně zadržet někoho někde. Tohle je Martin, velitel východočeské zásahové jednotky. A tohle je Zdeněk, jeden z týmu. Stejně jako ostatní i on prošel náročným tříměsíčním přijímacím kurzem, kde psychický teror a fyzické výkony na hranici lidských možností jsou na denním pořádku. Ten odpad je takových 90-95%. Když řeknu, když se jich přihlásí 30, tak nakonec tímhletím martyriem projde tak 1-2. Neustále nám, jako nám dokazovali, že nás nepotřebují, že my jsme ty, kdo chceme dokázat a kdo chceme vstoupit do zásahové jednotky. I ten člověk musí být trošku blázen v tom dobrým slova smyslu. Výcvikovým kurzem to ale teprve začíná. Když je nováček přijat, musí být ve 100% pohotovosti. Když není v akci, má jeho pracovní den přesná pravidla. Tam jsou takový ty základní postupy, které se musí furt trénovat, furt točit dokola. Ten trénink taktiky třeba může spočívat v tom, že 50krát se vleze do jedné místnosti jedním advezma. Jedním z taktických prvků je i vyvolání zmatku při akci. Křik, výbuchy, šok a hrůza mají odpoutat pozornost a dezorientovat toho, koho potřebují zneškodnit. Většinou to platí i na dealery drog. Drogy, to je tak minimálně 50-60% naší práce, kterou děláme. Bylo to vlastně Poláci, kteří sem pašovali amfetamin. Tady byli ozbrojeni i ten amfetamin, přímo to se našlo v jejich autech, byli vlastně tři. Samozřejmě někdy se boje, některým povolí svěrače, jo, ale tyhle ty konkrétně, ty neříkali vůbec nic. Součástí tvrdého denního tréninku je i způsob vnikání do domů, bytů a různých objektů. Takhle vypadá hlasitý vstup. Policie! Policie! Jeden zácor, jak jsi výrazný! Zásahy na feťácká doupata mají většinou jedno společné. Skoro všude jsou psy a prostory, ve kterých se zasahuje, jsou rozlehlé. Proto psovod nejprve vyšle psa zásahové jednotky. I to se ale musí cvičit. Tak jedem sem, napáskujem se. Pojďte sem. Psovod. To je rychlý. A kdo bude hledat, že někdo otevře dveře? Myslíčky si máme předek, okno stejně. A dveře. To bude. Víro ke mně. U těle těch feťáků nikdy nikdo nemůže předpokládat, jak se zachovají, protože nejenom, že ty drogy vazejí a distribují, tak samozřejmě je taky používají. Většinou jsou ozbrojení, protože počítají s tím, že dlouho na ty svobodě nebudou. Tahle holka zrovna byla pod vlivem, s těma je pak těžká práce. Jméno? Jméno? Mezi patří na nás čekal Rottweiler, který mu se moc nelíbilo, že tam jsme. Psovod přes něj hodil deku, toho psa smotal do deky a pak s ním zalez na záchod, sedl si s ním na mísu a počkal, až vlastně ten zákrok proběhne. Při jiných akcích je ale třeba jít potichu. Napáskujem se, napovel jen takticky potichu, jo? Pomalu potichu. Nebo zadek za skupinou a ty si vezmeš v okolí, jo, ještě druhou stranu. A klid, ticho, jedem už, jo?
Ježiš. Následující zatčení probíhalo v noci. A protože v místnosti bylo i malé dítě, zvolil velitel zásahové jednotky i odpovídající taktiku. Pokud tam je malé dítě a manželka, tak je předpoklad, že manželka o tom asi ví, co ten dotyčný pán dělá, ale to dítě za to nemůže. Policie, odejdete! Vždycky pro nás prvořady je samozřejmě, aby se tomu dítěti a manželce nic nestalo, ale aby jsme zase ten úkol, jako aby jsme ho splnili. Otevřít, policie! Policie! Jste sama. Přišla otevřít, což bylo dobrý, ale snažila se zase zapírat. Jste sama? Jo. Máš muže kde? Je tam v té místnosti? Odjel. Je tam v té místnosti? Odjel. Potichu pro Lino, teď se rozbudí. Potichu pro Lino, teď se rozbudí. Jistě. Dejte ty dveře. Počkej, moment. Vy to máte dobře? Tak tohle už máte. My ty dveře vyrazíme. Nebo mu řekněte, ať vypadne. Řekněte mu, nebo to dveře a jdeme. Nehybej se. Nehybej se, nehybej se! Hazem se! Hazem se! Kdyby vystřelil proti takovýhle přesile, tak by musel být blázen. Bože, můžete tam. Pani, blíte mi na to obločení. Kaloty mrejte, košily. Nezvy. Jsou ale situace, kdy všechno nejde tak hladce. V takových chvílích na zaváhání není čas. I to se trénuje. Už je to všechno hlasitý, zavolat si psovoda, mluvit nahlas, potřebuju jedno k sobě, potřebuju psovoda. Když za mnou nikdo není, nejdu nikam dál. Tak jedem. Rychlost a pohotovost získanou v tréninku si členové východočeské elitní jednotky mohli prověřit třeba v případu série přepadení pošt. Že byl předpoklad, že někde něco takového se může na tom okrese stát, takže nebyli jsme daleko. Zrovna při příjezdu našem vlastně ty pachatelé opouštěli tu poštu, no a na výzvy ten jeden vlastně namířil na nás zbraň a byl předpoklad, že ji použije. Měl jsem za úkol eliminovat užijící vozidlo. Ale tam pachatelé nenastoupili do vozidla, stihlo se spacifikovat pachatel před nástupem do vozidla. No a došlo k tomu, že vlastně pachatele jsme zastřelili. Člověk počítá, že ten pachatel může tu zbraň použít, takže nás to nepřekvapilo. Vy jste